Ale připravili jsme se pro vás speciální akci. Za chvíli odsud náměstí míru v Praze vypustím balónek a ten, kdo ho najde a zavolá na zde uvedené číslo a řekne heslo, získává let balónem pro jednoho. Takže vypouštím a hledejte. Back at base, box in the software, flash the message. Something's out there, floating in the summer sky. 99.